Zhruba 6 týdnů po posledním jednání městského zastupitelstva jsem si pozval před kameru radní Růženku Štemberkovou a moje první zhruba 2-3 otázky se budou týkat právě jednání, posledního jednání zastupitelstva města Prachatice. Já bych se zastavil u posledního bodu, body různé. Zde zazněla informace, nebo lépe řečeno diskuze ohledně zamýšlenému přesunutí střelnice. Růženka Štemberková reagovala, to znamená určitě bude reagovat i do kamery kabelové televize. Ano, já jsem reagovala, protože pro mě byla naprosto nová informace v tom ohledu, že se připravuje petice ze strany občanů města Prachatice. Z tohoto důvodu tam padl dotaz, jak to vůbec vypadá s přestěhováním areálu střelnice. A naprosto druhá šokující informace pro radního, ale zároveň i zastupitele města, že se vyjednává o trochu jiné lokalitě než tu, kterou schválilo zastupitelstvo města v roce 2012 v listopadu. To znamená, kdyby tam tento dotaz ze strany našeho jednoho kolegy nepadl, tak radní a zastupitelé do dnešního dne vůbec neví o tom, že se vyjednává o jiné lokalitě. Na tuto lokalitu lidé nebo občané města dávají petice a tento způsob nekomunikace mi přijde naprosto fatální a pro mě naprosto děsící, protože de facto my rozhodujeme, my hlasujeme jako radní a jako zastupitelé. Neseme tedy plnou zodpovědnost za město Prachatice a de facto i za to své hlasování. Ale jak je možné, že pokud nastane jakákoliv změna, tak my ty informace se nedozvíme, což bych považovala jako základ v době, kdy fungují e-maily, v době, kdy fungují SMSky vlastně v rámci mobilní sítě. Mi to přijde jako velmi neuvážlivé. Několikrát jsme se na radě prosili, aby pokud přijdou nové aktuální informace, aby jsme je dostávali včas, aby jsme měli de facto hlavní zdroj těchto informací, protože většinou pak občané se něco dozví a chodí za těmi svými radními či zastupiteli, aby se vyzískali informace, aby zjistili vlastně, jaký je opravdu aktuální stav věci. A musím říci, a znova to potvrdila i mimo jiné kauza střelnice, že my ty aktuální informace nevíme a dozvídáme se velmi nahodile. Takže s tímto přístupem já prostě nesouhlasím, tak toto nikdy dříve nefungovalo, ač jsem nebyla v pozici zastupitele nebo radního, byla jsem v pozici vedoucího odboru, ale vždycky radní a zastupitele měli aktuální informace a byly jim vždy včas zasílány. Takže s tímto jsem nemohla souhlasit a musela jsem se na to zeptat. Samozřejmě, že reakce byla taková, jaká byla, což možná i občané mohli vidět pak z toho samotného jednání zastupitelstva. Konkrétně já si vzpomínám při našem posledním rozhovoru s panem zastupitelem Bauerem, kdy on prohlásil, že si vlastně na tomto novém místě nedokáže střelnici představit. Jaký je tvůj názor? Já osobně si nedovedu představit střelnici na tomto místě. Nemyslím si, že je úplně ideální. Nevím, jak dopadly zkoušky hlučnosti, byly-li vůbec dělány. To je otázka, protože tyto informace opět my nemáme. Ale myslím si, že je tady celá řada jiných lokalit, o kterých se mimo jiné také jednalo v tom listopadu 2012, které by určitě stály za zvážení a za uvážení, zdali by nebyly teda výhodnější a vhodnější. Nemluvě o tom, že na jedné straně tam vzniká zvěřinec, na druhé straně střelnice. Jsou to takové jakoby rozporuplné plány, které v jedné lokalitě vznikají. Nemluvě o tom, že teda o tom neví teda ten rozhodující zastupitelský sbor. Opět bych se zmínil ohledně jednoho mého natáčení, tentokrát s panem Roháčkem. Týkalo se to samozřejmě bodu různého v tom zmíněném posledním jednání zastupitelstva. On řekl, že se nehodlá k této otázce vyjádřit, že je to věc rady města, vedení města. Ty jsi radní města, takže určitě se chceš vyjádřit. Týká se to proplacené dovolené pana místostarosty. Tak ohledně tohoto bodu, který byl předložen na radě města, já jsem nehlasovala pro, protože si nemyslím, že je to vůbec vhodné. Nikdy předtím nenastala situace, kdy si uvolněný zastupitel nechá proplatit nevybranou dovolenou, která je teda v řádově desítek tisíců korun. S tím jsem nemohla souhlasit, nemluvě o tom, když ten čtvrtý rozhodující hlas
proto, aby se toto prohlasovalo, si ten dotyčný hlasuje sám, což je teda pan místostarosta, to si vůbec nemyslím, že je vhodné. Je to podobná situace, jako když nejmenovaná radní ředitelka jedné příspěvkové organizace si hlasuje svým čtvrtým rozhodujícím hlasem pro vlastní odměny, což nastalo v prosinci minulého roku. Jsou to takové rozporuplné body, kdy tedy je de facto hraje velkou roli střed zájmů. A jestliže je to pro vlastní profit, to znamená pro vlastní vyplácení, tak si myslím, že jednak tito lidé by vůbec neměli hlasovat. Nemluvě o tom, že si nemyslím, že je etické si prostě nechat proplatit dovolenou. Notabene, když jsem se zeptala tajemníka na samotném jednání rady města, stejně tak, jako to padlo i na zastupitelstvu města, zdali ostatním zaměstnancům je obvyklé, že je proplácená dovolená, nevybraná dovolená, a zazněla jednoznačná odpověď, že nikoli, a nikomu z úřadu, to znamená nikomu zhruba z těch 110 lidí, kteří jsou zaměstnáni na městském úřadě, nikdy nebyla proplacená dovolená, která nebyla vybrána. O to více se domnívám, že není vhodné, aby si takovýto představitel města tuto dovolenou proplácel. Jsem přesvědčená o tom, že uvolněný zastupitel, který tuto funkci vykonává, je dobře honorována. Je honorována tak, aby tedy od rána do večera, samozřejmě není to každý den, zastával všechny ty své funkce, které vyplývají přímo ze zákona o obcích. Takže z tohoto důvodu já jsem nehlasovala pro, a z tohoto důvodu jsem se samozřejmě vyjádřila i na samotném jednání zastupitelstva města, aby bylo patrné, že ne všichni radní byli pro. Ještě jedna otázka k radě města, k současné radě města Prachatice. Rada je složená ze 4 politických seskupení. Momentálně to vypadá tak, že někteří z Prachatice odešli nebo do budoucna odejdou. To znamená, dá se říct, téměř z 5 politických složení, a rada nefungovala a předpokládám, že asi těžko bude fungovat správně do konce tohoto volebního období. Ty jsi z důvodu mateřských povinností na posledním jednání rady nebyla. Jak vidíš do blízké budoucnosti nebo závěr tohoto volebního období fungování rady města? Tak já si myslím, že to jednání jako takové bude probíhat klasicky, jako bylo to, dá se říct, ty uplynulé 3 roky nebo něco více přes 3 roky, co je samozřejmě velmi napováženou nekomunikace mezi starostou a místostarostou. Znova si dovolím zhodnotit a říci, že takto to nikdy nefungovalo v těch uplynulých letech, a samozřejmě je to pak znát i na samotném běhu toho města, ať už v rámci toho úřadu, kdy samozřejmě jednotliví úředníci nevědí, koho mají poslechnout, jestli je to tedy názor pana starosty nebo pana místostarosty. Je to velmi rozporuplné, stejně tak samozřejmě je to vidno i na venek. Takže to si myslím, že je velmi nevhodné, je to tak trochu neštěstí v rámci toho řízení toho města, protože město je obrovská firma, je potřeba, aby se šlo dopředu a aby se samozřejmě připravovala pak i ta budoucí éra, aby se zlepšovalo fungování města a samozřejmě zlepšovalo hlavně ve prospěch našich občanů, kteří tady žijí a kteří samozřejmě sledují ten samotný vývoj. Takže to je to, co si myslím. V rámci toho budoucího fungování bych přála, aby se prostě do zastupitelstva a do rady dostali lidé, kteří mají zájem na ten budoucí vývoj, ale hlavně mají zájem, ale opravdový zájem na městě Prachatice, kteří umějí schánět nemalé finanční prostředky, které tady prostě chybí v tuto chvíli, tak jako se to dělo opět v těch minulých dobách, a aby se prostě zlepšovala kvalita občanů. Myslím si, že tady bude hodně politických stran, nebo různých sdružení neutrálních či uskupeních, takže uvidíme, jak to jednotlivé volby dopadnou, ale myslím si, že na tom samotném fungování rady se v tuto chvíli vůbec nic nezmění, a tak, jak ráda dodávám, to, co se neprohlasuje v radě a hlasuje následně o tom zastupitelstvo, tak bych řekla, že nefunguje v tomto volebním období koalice opozice, ale řekla bych, že funguje osvícení zastupitele, kteří pak vždycky pro dobro té věci padne to dobré rozhodnutí, samozřejmě dle mého názoru, je to tedy subjektivní hodnocení, ale ta většina se vždycky shodne na tom, aby pro to město to bylo správné. Takže to je takové zvláštní, je to nové, to tady určitě také dříve nebylo, velmi fungovala koalice opozice, což se teda neděje, ale jsem ráda, že teda většina těch zastupitelstvů rozhoduje pro blaho toho města, na kterém nám záleží, takže to je asi to nejdůležitější. Ty jsi mi teď trošičku nahrala na otázku, já se ptám poslední dobou častěji, zmínila si koalici opozici. Myslíš si, že v novém volebním období by mohlo dojít
právě smazání tohoto koalice opozice a měla by, nebo mohla by být nastolena takzvaná velká koalice? No, těžko předvídat. Samozřejmě podle toho, jak se zatím rekrutují ty jednotlivé sdružení či strany v Prachaticích, které budou rozhodně kandidovat v rámci komunálních voleb, tak to tomu trošku nasvědčuje. Vypadá to, že bude hodně různých politických subjektů, záleží samozřejmě, jaké postaví kandidáty a jak rozhodnou naši občané města, koho v tom zastupitelstvu chtějí mít nebo nechtějí. Navíc ty komunální volby mají jedno velké specifikum, že se opravdu škrtá napříč politickými stranami, neháže se použije jedna politická strana, která se volí, což je samozřejmě právo každého občana. Takže se uvidí, může to tak dopadnout, ale nemusí, ale já bych nechtěla předjímat, protože je to strašně těžké. Ono se uvidí, jak dopadnou volby do Evropského parlamentu, zdali nové strany či sdružení budou trochu více preferovány, anebo naopak lidé spíš budou volit ty zaběhlé klasické politické strany nebo sdružení. Ale myslím si, že ty komunální volby jsou hlavně o osobnostech a myslím si, že na tom se asi nic nezmění bez ohledu na to, jaká je to politická strana. Samozřejmě pak záleží i na tom, zdali ta dotyčná osoba či osobnost nekandiduje každé komunální volby za jiný politický subjekt, ale toť na zváženou každého. Tak a teď trochu na jiné téma. My jsme zhruba před rokem na stejném místě natáčeli pozvánku na Den kostelů. Ten samozřejmě proběhne i letos 23. května. Jak bude vypadat? 23. května, tak jako už se stala tradice v Prachaticích v posledních letech, proběhne Noc kostelů. Bude v podobném klasickém duchu, jako byly ty Noci kostelů v předchozích ročníků, to znamená, začne se v pátečních odpoledních hodinách. Ten program bude koncipovaný jak pro děti, tak pro dospělé. Nebude samozřejmě chybět možnost prohlídky věže kostela svatého Jakuba, a to jak teda za podvečerních nebo odpoledních hodin, stejně tak jako za večerních hodin. Nebude chybět vernisáž, která bude v podkroví kostela svatého Jakuba, která je koordinována s městem Prachatice, z čehož mám osobně velkou radost. A samozřejmě taková ta klasika, která se už zaběhla, jsou prohlídky, komentované prohlídky interiéru kostela svatého Jakuba, které budou koncipovány jak pro rodiče s dětmi, tak pro dospělé. Co bude úplnou novinkou, budou některé skupiny, které budou vystupovat v rámci toho programu odpoledního až večerního v rámci teda chrámu svatého Jakuba, a úplnou novinkou bude čtení z Bible nebo takového zamyšlení v rámci kaple svatého Jana Nepomuka Neumanna. A co bude úplně nově, protože jsme se vždycky snažili nějakou zajímavou přednášku dát do toho programu Noci kostelů, takže tato přednáška bude tentokrát představení Charity a vlastně nové paní ředitelky, která zde funguje, a hlavně jejího poslání v tom 21. století. Možná shrnutí nabídnutí různých služeb, takže i tato přednáška si myslím, že bude velkým obohacením a samozřejmě souvisejícím duchovním programem, který se k Noci kostelů nebo ke kostelu svatého Jakuba mimo jiné také váže. No a nebude chybět, já bych to nazvala tak trošku nesměle, druhá půlnoční mše v Prachaticích, to znamená hned po té vánoční, je vždycky slavnostní bohoslužba, která je spojená teda s Nocí kostelů, bude začínat o hodinu dříve, to znamená v 11 hodin a končit bude přesně o půlnoci. Tak to byla jedna kulturní akce a teď já se nemohu v rozhovoru s tebou nezmínit o další kulturní akci, dá se říct nejvýznamnější v Prachaticích, a to jsou slavnosti Zlaté stezky. Bývalo naším dobrým zvykem, že jsme zvali. Teď samozřejmě předpokládám, že budu pozvánku točit s paní Doliškou. Přesto se zeptám, je znám téměř celý kulturní program, jak se těší radní Růženka Štemberková? Tak já se samozřejmě těším hlavně na to, že potkám staré známé, ať už teda z Prachatic, anebo ze širokého dalekého okolí a samozřejmě ze zahraničí, se kterými udržujeme průběžně v průběhu celého roku kontakt, takže se opět uvidíme, na to se samozřejmě těším. Je pravda, že slavnosti Zlaté stezky jsou slavnosti, kdy i prachatičtí potkají své přátele, které třeba běžně v průběhu celého roku nepotkáte. Já osobně i v minulém roce jsem takto potkala své staré známé, kdy člověk až jako úžasný, že se tady krásně takto sejdeme. Takže to je určitě velký bonus a je to takový krásná slavnost toho města a samozřejmě oslava i toho historického pozadí, které dalo vznik městu Prachatice a kdy město Prachatice bylo bohaté.
Co mě ale netěší, a je to de facto věc, na kterou každým rokem upozorňuji, a to je nemístné vysoké vstupné, které se zvýšilo s novým vedením města Prachatice, to znamená za tohoto současného vedení a od samého začátku hlasuji proti, nehlasuji pro, protože se domnívám, že vstupné, které bylo nastaveno před třema lety, což bylo vlastně poloviční výše toho současného, byla naprosto dostačující. A říkám to s plným vědomím toho, že de facto jsme scháněli finanční prostředky na zabezpečení a organizaci těch slavností. Jsem přesvědčená o tom, že tyto prostředky jdou sehnat a nemusíme je vybírat od občanů města nebo od návštěvníků města k tomu, aby navštívili slavnosti. Opravdu se domnívám, že pokud čtyřčlenná rodinka vyjde na slavnosti Zlaté stezky, tak zaplatí hnedle tisícovku a to ještě de facto se ani nenapili, ani nenajedli, nemluví o nějakých drobnostech, které třeba pro své ratolesti člověk koupit chce. Takže to je jedna věc, se kterou nesouhlasím. I v letošním roce jsem opětovně dávala návrh, aby ta hladina vstupného klesla na tu polovinu, to znamená na ten bývalý stav, který tady byl, což se samozřejmě nepodařilo prohlasovat. Takže tohleto je záležitost, se kterou nesouhlasíme, ani nebudeme souhlasit, určitě bude bodem našeho volebního programu v rámci naší strany. Co jsou další věci? Já tehdy jsem byla ve funkci vedoucí odboru kultury školství. Myslím si, že vlastně paní Jiřinka Dolejšková, celý její tým, ty slavnosti vede velmi řádně, snaží se, aby vlastně se udržely v takové míře, jaké byly vlastně už za toho našeho tehdejšího vedení, což je určitě nádherné. Nicméně tehdy byly různé politické subjekty, které mluvily o tom, že je potřeba, aby bylo něco nového, aby ty slavnosti, že už jsou de facto zacyklené, že už je to stále to samé, ale já stále čekám 3 roky, kdy tyto novinky propuknou a kdy budou vidny i v programu, což se teda zatím nestalo a tak, jak zatím je koncipován ten program na letošní rok, tak tam opětovně žádné novinky nejsou a de facto celý ten rastra, ten mustr těch slavností Zlaté stezky běží v té linii, kterou jsme my před několika lety nastartovali a kterou jsme tedy 10 let provozovali, pokračuje to i nyní teda ty 3 následující roky. Takže to je takové jako zajímavé, že na jedné straně jsou různé politické subjekty, které se snaží říkat, chceme něco nového, ale ono to někdy není úplně tak jednoduché vymyslet, notabene na to pak sehnat i finanční prostředky. Takže čekám, co bude nového, ale nic nového není a možná je to i dobrá vizitka toho, že jsme to dělali dobře, čím se vůbec nechci chválit, ale je to takové zajímavé, takže to je další věc, na kterou čekám. Zatím jsem o tom mlčela, ale vlastně ono po 3 letech, když se nic nestalo, nemyslím si, že se stane 4. rok podle toho, jak je program postaven a nevypadá to ani do budoucna. Naopak bych spíše řekla, že je tedy potřeba opravdu přehodnotit tu finanční stránku věci a o to více, co se nedostává na dotacích a neumí někdo sehnat jinými způsoby, tak tyto finanční prostředky nevyžadovat od občanů a nezdražovat kvůli tomu to vstupné samotné, protože to jsou lidové slavnosti, jsou to slavnosti, které jsou určeny pro občany našeho města především. Dobře, děkuji za odpovědi. Já jsem si nechal na závěr jakousi gratulaci k té nové roli maminky, takže gratuluji, přeji samozřejmě jak tobě, tak malému Josefkovi hodně zdravíčka, štěstíčka. A možná otázka na závěr, nebude toho teď na tebe až příliš mnoho, zastupitelka, radní, pracovní povinnosti, povinnosti maminky, jak to zvládneš? Tak já hrozně moc děkuji za tu gratulaci, je to úplně nová role a samozřejmě se teprve doma zabíháme, tak aby jsme nastolili nějaký režim. Musím říct, že to je nekonečné štěstí a každý, kdo má svého potomka, tak určitě ví, o čem mluvím. Je to obrovský dar a je to až neuvěřitelný, jaký zázrak vlastně se po těch 9 měsících zrodí. Takže to je jedna věc, co se týká toho, jak se to bude všechno kumulovat a zvládat. Já myslím, že ano, samozřejmě s pomocí celé rodiny a s pomocí babiček, které tedy slíbily, že budou fungovat a budou pomáhat, tak abychom dostáli všech těch povinností, které jsou, ale myslím si, že zároveň to bude i zajímavým vytržením z takových těch klasických jakoby mateřských a rodinných povinností. Takže si myslím, že určitě role radní zastupitele, stejně pracovní povinnosti a samozřejmě především tedy ty rodinné a ta péče o miminko, abychom z něj vychovali úžasného občana, právoplatného občana, ale hlavně člověka, který bude mít hodnoty na pravém místě. Takže to bude naše hlavní role.
A musím říci ještě, že obdivuju každého, kdo vlastně z miminka vypiplal lidi, dospělé lidi, protože mě to v tuto chvíli přijde až jako nekonečná práce a v úvozovkách piplačka a nebude to určitě vůbec v mnoha ohledech jednoduché, takže vzdávám hold de facto všem, kteří mají širokou rodinu, mají obrovskou rodinu anebo mají jenom jednoho potomka. Nicméně to určitě vůbec není jednoduché a nechá se to pochopit až teprve sám, když se člověk v této roli nachází. Takže ještě jednou děkuju.